Hello, ladies and gentlemen, vítá vás největší kokot, Carter. Čau. A pak druhý největší kokot Fonekta. Ale. A ten nejlepší a nejúžasnější a nejskvělejší synchr, samozřejmě. No, o tom v tom úvodu si ještě pak promluvím. Hele, jak se to zoomne zpátky, teď jsem si to omylem zoomnul. Zoom je nastavitelný, ale... Pomlčka je té 3000. Teď si hlavně vyber jednou ze 4. Ty vole, mám to tak zoomnutý, že nic nevidím. 3000, pomlčka je to 3000. Ty jsi to napsal? Jaká podívej. Mám černou 3000. Obrazovku. Dohromady. Jo takhle. Tak ještě jednou, jaká je prosím obtížnost? Dvojková obtížnost. Tak mám si vybrat. Nevím. No. A rychle, máš 15 řík. Dá to sám, jeden, dvojkový. Mám si koupit ten svitek, jo, že jo? Nebo jak se to dělá? No, ten svitek v inventáři, co máš, použij a rychle. Zvol si jednotku a rychle vylepši na dvojku aspoň. Dobrý. A pak si... Sáske. Jasný. Já předpokládám, že dvojková by to mohla dát, tyvo. Vy jste teďka v tom udělali takovej zmatek, že jsem nestihl ani jednu. Samozřejmě, my se vrátíme k těm kokotům, to byl vtip. Vtip, který jste určitě dozajista nepochopili, jak je již známo. Já tě chci dát na lavičku, ty kriple. Tak, musíš jo, až seš někoho. Zabuzár. To je zabuzár, jo, ne zabuza. Ty krávo. Už nám tady skáče Naruto se Saskem. Tu a tahle hudba měla být pryč, ty vole. Dobrý. To by bylo ještě... Panda idiotů, vole. Nemám bas ani jedno hrát, vole. Proč? Jak ho dám na lavičku? Co jsem udělal, halo? Já jsem, vole, kvůli vám a vaší škůrve na debatě, vole, proslal dvě větky, vole. Jak si dám toho zmrda na lavičku? Klikni na něj a tam má takovou tu lepku. Jo. Červenou. Druhý nahoře, to je zprava. Zkrátka je C-čko. Jo, jako C, jo, jasně. A potřebuješ tam dva na lavičku. Abys měl dva questy vždycky. Jasně, na to nemám prachy. Dva chodí na jeden quest. Ne. Dežu. Dva chodí na jeden quest, to bych si mohl zapamatovat. Ne, dva chodí na dva questy. A já. Že je rozum brada, vole, já říkám, já ho tady prostě nechci. To je Sasuke, koukej bojovat, ty vole. Sasuke kun. Mission fail, jo, nebo co? No, mission fail, pro mě taky. Ty krávo. Ale na tom ještě až tak nezáleží, jo. Teďka si koup SR-ko za těch 1800, ten scroll. To nemám. Ty nemáš 1800? Ne. Já si koupím speciál. Počkej, kde seš? Jo, ten speciál se dá takhle do začátku. No, pak se tam hoď Conan, to je dobré. Vidíš, vole, jaký... Conan ta ti ho vykoná, ty vole. Čo, vole, a dost, vole. Tati ho vole zabalí těma papírkama, ochu. Říkal jsem si, ty vole, až přijde si Michr, vole, tak konečně začneme brát na ruta tak trochu vážně, vole. A dívej se na to, ty vole. Ty vole. Ale je pravda, že kdyby jsi měl vedle sebe, tak nehrozí, že by ti chyběly papírky, nebo utěrky, nebo kapesničky, nebo cokoliv jiného. To je true, no. Takže vlastně pro všechny pubertáky je Conan jasná volba. To je pravda. Bože. To potřebuješ. Ty zdechni, vole, ty jsi gotýr. Mama darů, pohoda. Ještě
Sasuke, mám Sasukeho a mám obitu očihu. Nepomíň dělat ty komba. No teď dělám komba. Teď mám Sasukeho, vole, a obita. Dobrý právě, já jsem kurva přiblížil. Krávo. Tím úplně mimo. Já jsem prostě master štik. Ten nejlepší z nejlepších, nejúžasnější, nejskvělejší. Máš, zatím máš přehnaný income, upřímně. Nevadí. A já myslím, že v pohodě. No, si záleží teda, no. Podle jednoho tak ty máš přehnaný. Ještě větší, Fonek to. Už si to můžem dovolit, no. No jenom, že Fonek ta už ví, co má dělat. Jo, vidíš inkam, já jsem ti to říkal. Jo, hej, ale jako zajímá mě, co má vole u sebe Onoki, vole. Tak ten potřebuje Tsunade, Garu, Mei, Aoiho a Onokiho, takže to je on. To je 5KG, vole. Jinak, tady to je samozřejmě pro fanoušky a pro fanoušky Naruta, že jo, Cartere? Ty jakožto zběhlý v Narutovi, kde jsi byl i na, kde jsi to byl i na tý... Anime Fest. Na Anime Festu. Na tom jsem nebyl. Ne, víc jsi říkal, že jo. Ne, jsem byl na akci, která se zabývala Narutem, to ano. Aha. A bylo to... Ty jsi byl převlečený za Sakuru. No. Já nevím, co oni tam vlastně slavili, ty vole, třeba to byl Arvík, vole, a já jsem byl Sakura, jak jsem vlastně ani neviděl moc rukou. Ej, nebuďte kokoti. Tak Kakuzu, let's go, prodávám tady tohle kokota. Koupím za 4 litry a dívej, vole, penízky sebou sypat oši, vole, hned to vymaxuju. Ať se to sype. On je jako docela takovej účetní, takže když máš Kakuzu, tak on jako ti vydělává cash prostě. No to je dobrý. To je úplně superový. Když postavíš ještě němu Hidana, tak tohle se oživil. Paráda. Pojedu těch 5KG. Já bych chtěl 4x kakuzu, no. Mám jednoho, ještě 3 potřebuji. Potřebuješ 4 kakuzy, jo? Tak to jsou goldy. A když jsem se rozhodl, že pojedu na těch 5KG, tak tentokrát já budu ten Ichibi. Jiva, jo. Ty vole, cože já to nedávám? To mě nenapadlo. Máš dovolenýho, nemáš. Tady, úplně nahoře. No. Tam si vybereš, který odsasej démon bude tvůj, jak kdyby... Jo. Jak kdyby bonus, no. Já jsem na to zapomněl úplně. Nevadí. Teď budu obezřetnější. Teď kolik máš jedno tak na trojce? Káš? Musíš mít všechny 4 na trojce, abys dal tuhle vlnu. Teď už nabudeš potřebovat ještě jedno navíc. Vždycky, když tam dáš nějakou postavu, tak hoď na trojku. Za goldy utrácej, goldy jsou v pohodě. Záleží ti na tom, co a pojď za dřevo. Jasně. Dřevo se dá koupit, goldy jste, takže dřevo koupíš, no. Ale, nevím, prostě. Rozumět tomu. Konek to odpovídá. Ty vole, Kakashi na mě jde, jo, tak to je. Tu jo, mám problém i teď, jo. Parkle možná nebudu dávat, jo. Kakus nemá úplně. Ty vole, já to taky snad nedám. Samozřejmě já jsem jako profík a můžu, že ho nepřijdu u životy. Hele, v tomhle z tom modu se dá měnit, jo. Mám nejméně života. Tak dívej, Kakuzu, 9 goldů, pará. Ale, už je jedno,
Hashira má výborně. Hashira má Madara tam je. Ještě by to chtěl nějaký prachy. Hashira má. Ok, stěl jsem moje jméno na první bránku, ale i tak. Maxa toho kaktusu, goldy tady jsou, čím dříve maxu ještě hodně, bez goldů zpistříš zvlášť. Přesně tak. Tady je to inkamový ráj. Spor. Ráj je to obtížnost 2, no, to nebude tak těžké v trojkovat. To vždycky se to dá vyhrát i ve dvou, si myslím. Tak, takže to tak nedávám, kurva. Máš slabý jednotky a nemáš žádný komba, není dobrý. Jako, jaký tam komba? Máš časického? Když klikneš na tu jednotku, a no, ona tam má nad sebou vlastně napsaný uprostřed hero combo. No ale když mi ty hrdino nenechodí, tak to je to combo. Jako je, to prostě nějakým směrem se zkus jako dostávat a... Ale moje rada, vem si třeba Saskyho, který má dobrý spell a vymaxuju třeba na stadimu, udělím mu třeba level 7 teďka, ideálně, nebo všecko co máš, tam jak máš, jak ti neskakuje income, tak tam se dá koupit dřevo v té budově. Tak ho vymaxuj, co to jde. To je moje rada momentálně. No, musím mít prášky. Šestka, dobrý, Dion tam hodí spellos, hodí tam ten. A jo. Mrtvá, vidíš, jo, tak to jsem nevěděl, že takhle jsou lidi, když má... Když ty levely hodně, jako hodně zvyšují sílu těm postavám. Tak jo, takhle, aha. Ono většinou ti stačí, když jakoby každý kolo tam... Každý dvě kola tam dáš novou jednotku a dáš na level 3. Záleží jako samozřejmě jaká ta jednotka, ale většinou to stačí, no. Ale občas prostě se vyplatí takhle hodit někoho na vyšší level a on ti podrží třeba 3. Jasně, jasně. Já hledám Tsunade, Garu, Mei a... To všechno. To mě pinguje. Proč tam otabuješ? Já jsem tě omylem pingnul. Aha. Pohoda. Tam že někdo něco nechce. Jestli to zrovna mylu povedlo. More lumber is required. Potřeboval bych více zasraného dřeva, no takže. Dobrá zpráva, 1500 goldů každé kolo. Takže Sage, Kabuto a Sage, pak ještě Orochimaru. Ještě co no, Kabuto to je dobrý dává? Kombo, to ti doporučuju. Madara, Obito, Sage, Pain a Zetsu. The forces are under attack. Rozkapal, ne? Tomu žlutýmu se zatím moc nedaří. Já jsem poradil, že lepší Madaru, ale... Jo. Ale jako jsme krtení, vole, že všichni máme toho Ichibio, vole, že prostě fakt nemáme... Všichni se vzali, no tak já jsem se ho pikl jako první a všichni mě následovali, no to je jasný, že jo? Ale já ne, vole, já jsem jako... Viděli vrohníka, ale... jo, tak... Shirama, to bylo hruze. OK, vole, namítna. To je fakt dobrý, víš co, ten Ichibi, jako zase. Je to jeden z těch, lepší zatím. Jako zatím asi hlavně nejlepší. Kakuzu, Danzo, ne. Kakuzu asi vem, vole. Já vím. Oslepo. More lumber is required. Je fakt prdel, ty vole. Mote, že vole řekneš. A on, vole, se tě začne snažit poučovat u té hře. Ale já jsem to hrál dřív jak ty, ale... No tak, ale mě tako znám, ale oni jívali. Ajaj. Já se ti nepoučím. Ti dostáhnu občanku, ty kůže. Kráv. Orochimaru padá, ne? To je easy, prostě. No.
No, oproti tomu, jak jsme hráli vždycky ve dvou. No, ne, asi, ale hlavně, ale... Můj vědět, že to je kůže extrém. My to dáváme jako nic? Měl největší damage já, 20%. To už ty vole, oproti ostatní hodně. Synchronizace v zápětí, dobrý celkem už. Je to samozřejmě tady největší damage, no, klasika, jak jde. Já třeba 20%, tyhle, čekal jsem víc. Píču, nebo tě zabiju, fakt. Tsunade, Gaara, Mei, vole. Zkoušíš nějaký nový komba, nebo co? Jo. Pak chápu. Jdu takovou tu klasiku, víš co, oběřím. Přemýšlím, vole, jestli nepůjdu aj první Hokage. Hokage jsou dobrý, jako no. Chci si, že třeba to kopu jako 5 Kage. No, jako chci to, 5 Kage. Ale přemýšlím, jako co tam je ještě mezi Hashiramou, Tobiramou a... Ale jak mohla kobo. Hashirama, Tobirama, Onoki a ta... Ty vole, Itachi Uchiho, vole, to musíš dát. Paní Kartřen, doporučuji vylepšit toho. To vaši nám aspoň na trojku, ty vole. Asi bych měl. Asi bys mohl, ty vole. Takže v té budově pod tím ocasným démonem si za 200 pade vyskoumíš, to dává jedno hápko za každý kolo do hlavní budovy. Ale ty jo. Jsi tam pustil ten Great War, nebo tohle to je fakt ne, jako bomba? Klasicky normálně obtížnost 2. U toho Great Waru, že jo, tam to nejde přece, tam není obtížnost, tam prostě takové, ale musíš si uvolit až jakože hlasování, že jo. Ale myslím si, že tam ani jako nic než normál, to je jako no chance, prostě. Piča, Mabel. Hashirama, vole, Senju, Pichus. Tak. Naruto, tak Naruto na lavičku a Mabel jde do akce. Dobrý, já si měl trošku povylepšovat. On se dá ještě vylepšovat ten můj. To se tady dá, no. No. Tak má i spely, ty jsou docela dobře. On ti pomáhá, když máš nějakou těžší vlnu, tak můžeš třeba stupnout, ne, nemá ty nějaký. Jo, takhle. Nebo máš tam pak na level 6, on má spolu, si můžeš vybrat, si vybrat dvou spolu. Tak máš aha. Ty lepky, nebo co to je, tu lepku. Bombu, to je dobrý, že když jakoby začne kolo, že jo, a máš tam nějakou, teď proti tobě třeba nějaký Sasuke nebo něco, nějaká taká snadná jednotka, tak to použiješ to, tak to hodně to může ostatní, že jo. Jakože, myslím si, že tady na té obtížnosti to úplně není tak nutný, ale je dobrý to využívat. Jo. No, zachránit dost jako kolo. Zachránit no, nebo když jsi prostě idiot jako já, chceš vole jet prostě určitý kombo, tak... Jo, no, tak je vypadí. Když jako úplně nedáváš full prostě peníze do aby toho, aby se ubránil. Jasný. Výbor, nějaká výbor. Katře, ty si očítáš, ale mi to úplně triggeruješ, to možná jedinice vrzí. Mně to je úplně jedno, co ty si o tom myslíš. Gára. Ne. Ano, Gára mi chyběl a... Co je s Gárou? To je asi vše. Gára, zachroň tě. Gára je gej, řekl by. Jsem to nestihl. Tak, okej. Rest in peace, bitches. Tak co, Kartře, jak to mastíš? Za chvilku už to bude dobrý. Tak to je dobře. Ale mě padá úplný hovna, to je hrozný, nemůžeme padnout normální, vole, hrdina. Au, Kartře, au. Nice, hidden a pain, výborný, konečně. Tak se co dáš to? U mě to bude taky au. Mohl bys to, možná... No, asi ne, jo. Chceš pičit. Au, kurva. Pistun. Nemám. Máš na level 3, ne toho? No já už ho použil a vzhledem, že tam nikdo nebyl. To je dobrý, jo, ne?
No. Well, why not? Já si nestěžuju. Ten do pain, okay, na to. Nos, výborně, teď se kakuzu bude oživovat, parádi. Ještě Painos, výborně. Já si tím to nedáváš, nech se ty vole, máš tam docela dostalo právě. Toho Shiramu, toho by lepší, on je dobrý tank, on vydrží hodně a má i damage spell, to ti doporučím, no. Já ho mám no, tak... na sedmičce, jo, ne, na stech hodně dobrých postav. On dává damage spell, že jo, a vydrží hodně, je to dobrý tank. Tohle, mám tam Tsunade. Nemáš, vole. Hmm. To nemáš 5 kagů, no, ty vole, to je škoda. Jo, já můžu používat spely, jo, za ty svý. Chceš ukázat, si můžu ti koupit za 4 litry, jestli chceš. Jo, chci. Co chceš, to by dámu? Hele, pojď do prostě. Blink, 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 kde je blink, tady je blink. Počkej, ten. Nevidím, bude, kde seš. Jo. Hm. To je vole můj dárek, vole. To je dárek. I love you so much. Ne, prosím ti, to neprohraj, jo? Ne. Nešlo to stínu. Pohodě, hlavně neprohraj růry. Potřebuji zkušení a potřebuji tady schopného hráče, víš jo? Tak to hraje po druhé, tak jako drží se pěkně. Jako jedno kolo, který propustím, tak teďka bude, vole, tak třeba 5 kol, který držím. Pohoda. Kdybys to měl dávat v pohodě, si myslím. A to by teďka dáš taky tuhle. No aha, počkej, ty tam máš ještě dva kokoty. Tak to nedáš asi. To dá. Zůstali ti právě ti hrdinové, Gaara, piče, toto, že? Gaara je silný. Gaara to třeba dá. Stony, třeba to ustunuješ. Up. No, nevadí dva životy, to je v pohodě. To se dohýruješ. Si ho už mám, že? Ta Shisui mám. Co na ty? Co mám toho? Čau. Takže Zetsu, Pain, Gaara prodat, Sage, Kabuto, Obito. To mám. A Madara ještě. Madaru, když tam hodíš, tak tam máš hodně dobrý. To máš Shiramovi. Paráda. Ještě teda. Máš tu S-Rank, píse, paráda. A mám to tam. Working Shadows, kompíčko, už tam pady meteoritky. Chy Madara? No. Ten je dobrý, no. To budeš mi to dobrý kombo, to jsem teďka udělal to kombo. To je dobrý. Krát jsem to i tak nedal. Ty krávo, což je? Na životu. Co potřebuješ, tyjo? Čekaj, se podívám. Poradit. Asi víc upgradeovat. No, počkej, já se podívám, co tam máš a uvidíme. Ty tam máš jednotek, ty máš... Jo, to je dobrý, jednotek máš celkem dost. To mi nějak já, to je pohodně. Že tam bylo, no, jsem kvědus. Research complete. Hmm. Určitě no, ale vylepší třeba toho Hashira musíte jít úplně dopředu a hodit ho třeba na desítku. O má, vymaxuj ho. Pojď klidečku. Zatím si v klidu nepřijdu. Prostě teď tady třeba, já nevím, asi nevymaxuješ teď, ale další kolo už by mohl být na max, myslím. A pojď si klidečku. On jako po tanku je fakt dost a hlavně má ten damage spell fakt taky strong. Jo. Se toho ne... Tak já se toho nebudu bát! I am here. Goodbye. Česko nejde více, no. Akorát ten Sasuke, že on je to asi jenom S3 dotka a... Je to jedna z těch nejsilnějších. To je myslím si ještě potom God Tier Sasuke, ale toho jsem ještě ne, to neviděl. A myslím si, že to bude určitě. Co myslíš, Kartře? Jo, jo.
Každopádně mám bolet příště, no. Paraj. Už máš tam kombička? Jo. Co tam vidím? Payna, jasný. Máš tam Zetsua? Ne. No, že nemáš ještě worky. Tohle jsou ty Kages. Kages tam vidím, no, ale ještě jsem už myslel, že tam máš to... Ještě Zetsua, když tam vidím Payna a to, Madaru. Chtěl jsem, ale nepadlo to. Oh no, nejde nic, když to nepadá. Musím třeba dál 100? Jo. To má Hashiramu ještě, fakt jako vylepší, to se ti bude se ti to hodit, věř mi. Lepší je to naspat jako do těch upgradeů teďka a pak si tam v klidečku rolovat nový postavy. No ten naště nemá hodit, že jo? To třeba tam. Pěkný damage. A když k němu hodíš ještě Madaru, tak on ten spell bude mít ještě lepší. Jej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 
Jak to nedávám. Každopádně ten, kdo vole sledoval na Ruta, vole, tak ví, vole, co udělali s Madarou, že? Jenom, co pak, kdyby se tohle to nelíbí? Tak na chviličku přestaň, vole, vnímat ten fyzický damage, vole. Krávo. Ty vole, chtěl pomoc s pelama, ale nešlík jsem to. No. Já jsem chtěl tam toho Orochimara zeptu, ale to nezabilo, no. Se divím, ty vole, že ho to nezabilo. A je to jenom šestka, nevadí. Ty vole. To zabijí právě, ty. Sužen si toho, sužen si toho Madaru, no, teďka ideálně. Snažím se. No a když se možná vysteraz, když najdeš Madaru, tak tam aktivuješ to kombo a to budeš prostě to dělat hrozně na booste, strašně. Komba jsou jako hodně, hodně. Teď jsem si to koupil! Než Gotir. Co jsi koupil? A zmizelo mi to. No, hledám hrdinu a za ty nákupy a... Naruto, Uzumaki, Sagemod, to asi... Tady, to nemáš do komba vůbec. Ne, no. Zetsuzas, ty vole. Ty patří Madaru, jo? Jiraiya. Do you see something? So sorry, nice. To si tam hodím. Yisharado. Andufala. Evil is near. Orochimaru. Čekej, nehodí se mi to do nějakého komba. Jo, Orochimaru si Orochimaru, ten si nechám k tomu... Ten k tomu kabu to by hodně dobrý. Jo, jsem přesně o tom vlastně ještě nevíš, ale do toho komba se ti počítají jednotky, které máš na lavičce. No, to je pravda. Aha. To znamená, když máš na lavičce třeba, budeš mít na lavičce Madaru, tak on sice neútočí nic, ale počítá se ti do komba. Dobrý, no tak to je dobrý, ale to je dobrý. Ale chceš toho Madaru ještě, ne? To mi můžeš dát, jo. No, když na tom kára pro... Jak se tam dostanu? Máš blink v tom hrdinovi. Kvečko, blinko. No. Ať ho hodím, no. Dík, ty vole. Tradování povolený. Co tam hodíš, tak teď budeš hodně strong. Chtěl jsi to? Jo. No, dívej, teď tam budeš být komba a teď... Ty králu, co se stalo? To je to kombo, že jo? Madara tam jo. Má meteorit a to vše spalí všecko teď, takže... A vy to máte taky, to kombo? Já ho mám, no. Používám pravidelně, nevím jak Lars etc. A nejo, já jsem prostě idiot, ale který věří víc KGS než učí has, jo. Já většinou chodím jako to, co mi přijde, ale mi to, ono to většinou stejně dopadne tak, že ti přijde na kolem tohle, no, prostě. Když chceš. Prosím tě, s kým ještě všechno Zetsu kombinaci? Zetsu má akorát. Jo, Working Shadow, to znamená Madara, Obito, Kabuto a Pain. A potom ještě Akatsuki Quadrant a to je Deidara, Konan a Itachi. No tak polovina z nich byla jmenována.
jo. To mám vlastně taky, aha, nice. Co nevím, že tam to kombo má. Já už mám vlastně i Pejna, i Zetsu, Sage, Kabuto, Obito, Uchiha a Madara, Uchiha, takže já mám ještě další kombo. Ještě pro to, pro... Já mám u toho Kabuta dvě komba. No to je dobrý. U Madary... Jo, on ti chyběl na Uchi, no to je vole. Ty vole, já mám vole. U toho Madary mám všechny tři komba. Máš dobrý. Madara je hodně dobrý. Sivak, ten si... Hlavně ty komba, že on. A jdeme do hlavního fightu. Už to hodně vidět, jako. No to jo. Já jsem viděl jeho velké kamer. Já zase nějak mám dokud ty healthbary, tak ty ní, tak ty vole. Jenom healthbary. Páně, Mr. Bane už je prostě mrtvej. Ty vole, jsem chvíli největší damage, 10%. Králo. Ty vole. Piča, popiči king. Ty vole. Nějak najetej. Jsem chvíli používat itemy dokonce. Hej, ale když se na tom hroznýho, vole. Že to není poprvé, vole, co se něco takových hodí. Tak prostě já, dá... kdybych chtěl, tak budu samozřejmě lepší, že jo, to je jasný. Počkej, proč, nebo co? No ne, že vole, to není poprvé, vole, co se stalo to, že jsme ti dali do ruky nějakou hru a ty si nás v ní překonal, vole... Tak stává se, no, musím... Ne, nepřekonal, lidi má 46 života. No... No to je jedno, ale jakože neumřelo se a... život, jakoby, můžeš mít ten život a být lepší všichni, že jo? Dáváš to můj úplně jiný bombe, jo? Co těch kombech, no? Když máš dobrý komba, tak ty jednotky jsou krásnější. Když potom byly levely, dají. A já jsem prostě idiot, vole, v tom, že jsem se prostě zasekl, vole, že udělám teda to, vole... Ale těch pět kagů je dobrý, ale... Pískový kombo, ty vole, pět kagů. A pět kagů, jo. Pět gejů, ale takzvaně. A tak mít zase pět kagů a... Učihy. Co mi chybí na Učihy, ty vole, mi chybí tači, že, ty vole. Mám, aby to... Já vám to můžu říct tak, že když jsem poprvé zkoušel tuhle hru, tak mi vole lidi tagovali, vole. Jsem kamačky, vole. A já jsem si normálně v jeden moment myslel, že jsem kamačky, znamená něco japonsky. Já jsem rád, že jste pochopili ten vtip. Každopádně ano. Musíme apovat. Ty nejlepší kundy, co máme. Itachi je na tom, tam. Lidi chybí všem takový úžasný klučina jménem Sasuke. Sasuke kun. A já nechám, jo, já už vím, já nemám Jiraiya. Máte někdo Jiraiya? No, můžu koupit za 4. No? No, ale chci za ní Saskeho. A co ti mám dát? Saskeho potřebuji. Já se podívám, teďka jsem ještě na multilagu. Nebo takhle, jako mě se úplně nechci ho kupovat za 4000, asi teďka rolu Saskeho, tak když mě padne, tak ti ho dám, ale když mě nepadne, tak si Saskeho bych chtěl. Koho že hledáš? No. Jiraiya nebo Sasuke. Jo. Mám Jiraiya, ok. Takže jsem to dostal na hlasu. Kámo, já zase úplně roluju jak svině a nic klasicky. Všichni. Karce, ty znáš moje štěstí s rolama. Když God no. Tier tráje, ty vole. Kolik to bylo? 270? 270 na God Tier. Nic prostě. A ani nepřišel. Anma. O tom to je, no. Sasuke, vole, mi přišel až na vele 180 nebo co, ty bylo taky masakr. A teď se spotřu Sasuke, a zase to bude to stejný. Mě se počít dostanu třikrát po sobě Itachiho, vole, ale já bych byla Sasuke.
Já prostě, ano, respektuju tu, že to je hra, ale kurva, nemít Jiraiju na bojišti, pardon, to je jak promeškat polovinu svýho života vole čekáním na píčoviny. To tak, no. Že Hashirama potřebuje Tobiramu, Hirozena a Tsunade. Že to ani jednu tady nemám. Ono to totiž vypadá, že jenom toho, koho máš na bojišti, tak ten vyvolává. Takže já teďka mám, jo, je to tak. No, spely nepoužívám, funguje jenom kombo, že jo, ale víc, že máš, tak funguje čistě jenom kombo. Jo. Jo, spely nic jiného nefunguje. Akorát čisu je mám, pocit, že nemám. Taky se mi zdá, no, myslím, že o tom nemáš. To, no, já jsem chcel, že jo, původně. Takže mi to kombo ještě neběží, takže to tam musím... Neběží, tepr... no. Ty vole, to jsi tak silný, počkej, že tam hodíš, ty. Napušenej. A synchr na kolikatí hodkách? Počkej, synchr 65, jo. Je to tu. Co je tam? A ty chceš koho? Koho hledáš, Adame? Dobrý, v pohodě. Teďkon Tobiramu a Tsunadu můžu koupit za 4, no tak to. Tsunadu jsem teďka prodal, mi si to dořekl. Orochimaru, kdyby někdo potřeboval. Já už nepotřebuji dělat, mám full, jak mám 60. Hledáš Tobiramu? Hele, jak to, že nemůžu prodat tu babučiho, která tam je? Je kolo teď. Je takhle. Až skončí kolo, během kola, jakože nemůžeš. A počkej, ty hledáš Tobiramu? No. Tak já ti ho pošlu. Tak nepro, proč chceš prodat? Možná no co, a tu babči Chio, ta je jak hovnu, ty, já ji tam mám na sračce. Pojď na ten mít, jestli ho hledáš. Máš to na více, tam ti jako nezavází, to když tam nepotřebuješ někoho jinýho. No, když tam pak budu potřebovat později s někoho jinýho. Tak máš 4 místo, tak jako tak jak chceš, no, ale... Ať tam máš furt 2 hrdiny, jinak, nebudeš mít klesný. Ty vole, aha, já jsem měl ještě volné místo. Jo, stává se no, že občas jako. No, tak ho ani nevidím mezi těma hrdinama, to je nice. Já jsem teda na středu. Sportlej. A já nevím, proč mi nevzal Tobiram. Ale to už jsem mu odešel do boje. Nevím, jestli je to bug, ty vole. Co se stalo? Já jsem chtěl synchrovi, vole, poslat Tobiramu a místo toho, vole, jsem ho poslal na bojiště. Tak se to kliklo, ty vole. No tak, nepovídej. Pravděpodobně, stává se. Pravděpodobně. Já zkusím rolnout 3S-kovou tu misi, ty vole. For now, undo fala. Tak, napeknout idiota a to Tobiramu, prosím, do inventáře. Já nevím, jak vezmu, vole, postavu do inventáře. Já taky ne. Nevezmeš, můžeš jenom prodat, vole. Zpátky si ji nevezmeš, už. Můžeš maximálně prodat. Nebo poslal na lavičku. I wanna die. Stává se tím lepším. Tak si se doporučím vylepšit si toho od Sasáka. On ti dává armory, je tam taky docela se platí ho vylepšit. Od Sasáka, kde je od Sasáka? No, demona, demon. Kde je demon? Jo, tady tohle, jasný. Jedno, to si jo, no. Kokota, Čibim, že každý z nich je demon. Shukaku. Shukaku, no, on akorát šuká asi. A Kauto kuká. A jak je úplně stejný, jako my všichni ostatní. A Kauto kuká. Sprattle bores me. More lumber is required. Třeba jsem úplně na piču.
To není možný. I am here, mortal. Tam ty kluci se nevěděli asi, jak se to hrálo, protože ty odpadli už, ty už s náma tady nejsou. Lebáci, tak většinou to tak je, no, že prostě borci drží tady tři kola a pak... O, to je pravda, no, jenom v Plekta je takový, vole, že budou dát, vole. No, jenom v Plekta musí zkoušet Great Ninja War Mode solo. 10krát v kuse. Samozřejmě nejde vyhrát, si povedeme, když trhli, tak jsme to nedali. OK, 21 scrollů. Kdy máš XY? I don't give a fuck, tyho, teďka potřebuji gotýr. Jdeš na gotýr? Ano. Tak já taky, dobře, tak jdem na gotýr. Jako furt jenom kupujete, jo? Nebo jak se získává? Jo. No, když koupíš ten scroll za těch 1800, tak tam je šance, že ti padne gotýr. A čím bys jich koupíš, tím větší ta šance, ale ta šance je jako fakt malá. Já jsem jednu hru koupil 270 a nepadlo mi to, takže asi tak. Jenomže já vole třeba polovinu z toho, co mám, tak vole házím to. Je to tam? Dohledání gotýr. Tačí. Jenom ten se gotýr. A koho, ale... koho máš? To je... No, Itachiho. Počkej, teď já mám taky Itachiho. No, ale on, to je dotencej, oživený. Takhle. Děl, celko, jestli viděl celkově Naruta, tak že jo, v té velké válce ho tam potom oživ. A kolik těch gotýrů je? Hele, zatím jsem měl jenom Itachiho a viděl jsem pak akorát Madaru, takže zatím jako vím o dvou, ale asi, jako asi je víc, ale zatím jsem viděl prostě jenom dva. Jo, takhle. Je tam asi šest. No. Takže padně ho tam hodím, ale jako hodím na lavičku, nějakého pravdej daru. Tam dva krát Itachiho. Ale aby ti je blot, protože... Do you see something? A tu palak. For my people. Ishara do. This battle bores me. Mňom? Mňom. Takže bych měl asi vylepšit... Já čím má to Susano, toho Itachiho úplně obrovský. Ty vole, no jo, to je pořádný Susano. Zadně velký Susan. Kartře? Ty jsi to viděl? Ty jsi to prodal? Ne. Kartře? A kde máš tu kotýry dotku? Ty ho máš tam, aha, já jsem ho neviděl. Že on tam má Madaru, vole, to je svině, vole. Takže takhle. No. Nic neřekne, ty vole. No, teďka už není o čem, ty vole. Ale jdem, koho jdem zabít? Hobita, no, to je podobný. Podobný tobě, no. Taký šestí ten, kokot. Šestí cestnej. To chce... Kam ty prostě 110 dřeva na desítku, to je trh. More lumber is required, I don't think so. Jo, máš na ty vole, kolik zněl u sebe, vole, do píči. Ty to bereš, ty prachy? Bitches are just watching. Vy to trafne, jo, z něho dáme. Teď si věřím, že jo. Dáme, ne. Tady by jsme. Jsme na dupání s kátrem, ale s tebou docela slušný. Je to včasová, úplně jak ten padá, ty vole. Strašně dostává. To je padá rychle. No, to je jednou. Já mám si všichni na ten set, to je všechno možný. Bylo na čase. Jo, myslím 109 nebo kolik, něco takového. Ouč. Carter pěkně. 38%. Tý kráso. A já jsem ještě vlastně ani nezačal, ty vole.
myslím, že by maxovali Conan, to... Pain. Ty levely, no, ten postavám, ale nevím. Naruto... Jako třeba AI, vole, k tomu určitě má co říct. Jako Ačko. No, zatím to nechám. Jak tam má tu main anu jedna, že? You're useless bitch. Prostě. Prostě jaká trapná ženská, ohnívá, vole, tak ani nevylepšuje, ty vole. Tak tady tuhle mnou jako nějaká těžší, ty vole. Já nezabiju taky. Já to ještě nedá, nezabil. Taky ne. No to máš to sice první, ty vole. Ty jo, ty máš 6 cest, jo, Madaru. Ty jo, to by to padlo, jo. Kartře, God Tier, jo. Haló? Kartře? No. Slyšíš mě, Fonekto? Já tě slyším, Kartře nemluví. Kartře je zaseklý někde. On je v jiné dimenzi asi. V jiné dimenzi. Nebo je v Rauši, ne? Jo? Je tam něco? Zavlákal. Tady, můj bratr tady zvolil. Každopádně, dámy a pánové, chtěl bych vám všem říct, že pokud některá videa od Semicha miluje, tak je to v momentě, kdy on není úplně sebejistý, ale zároveň to hraje jako pár a užívá se tu hru, jako kdyby byl největší šéf. To nechápu. Tak, takový tam videa já miluju. Ty to nechápeš, ok. Dík jsem chře. Prostě nemusíš být, vole, úplně král každé hry, ale zároveň, vole, mi stačí, když se u té hry bavíš. Research complete. Tam vyžrali tu jednotku. Počkej, já jsem ti vyžral jednotku. Já tobě. Jak to? Jak to? S Pelem. No? Budeme hledat Gotier po druhé. Jako můžem, já myslím, že už tohle nemůžem prohrát, tuhle easy hru. Takže asi ne, no. Obtížnost 2 je fakt jako v pohodě. Můžeme to zkusit, no. Tam mám dvě, no, dva roly, tak jdeme to zkusit. Já se k vám přidám. Tak jo, jdeš rovnou. Hej, tohle je úplně to nejhorší, co se může stát. Když, vole, všichni přestanou... Všichni rolujou Gotthýra, vole, a nikdo neupgradeuje, vole. Všichni přestanou opovat a jenom se, vole, jsou chcete dělat to, vole, já chci Gotthýr, vole. Já jsem z toho Gotthýru, vole, udělal z jedničky na desítku, vím jednoho kola. Proto, vole, jsem se dokázal vrátit, tak prosím, nezahoďte tuhle hru. V pohodě, je to vyhraný už, neboj. Já jsem moc dobrý, nejde prohrát. To jsem chtěl nejlepší, takže... Já jsem prostě přesvědčený o tom, že jde to prohrát. Pohodě, já to vymaxuju všechno na desítku a pak začnu rolovat. Ty, ale myslím, že to teda by skončí hra. Já nevím, jestli tady je Kaguya nebo ne, ty vole, v té lepšičnosti. Ale jestli jo, tak... No, já doufám, že ne. Jestli tu je, tak asi budeme potřeba to škopovat, ona není úplně nejslabší. Nebyla by to fair, kdyby tam byla. Možná o toho je to týr dojka. Vidíme, no. Zjistíme. Tak se to zjistíme. Já si našetřím 1000 dřeva a pak to plápím všechno. Protože i když se teďka musím snažit, tak pořád to není jako kdyby měl být Gotthýr. For my people, Andufala. For now. Že jako ono, když máš takového se úžasného spoluhráče jako mě a Synchra, tak je to easy. To tak jo. Takže Uchihovi... Squadra. Kartře, nevím, jak to možný, ale máš rozvětší income, nebo 180 goldů, což je zajímavý. Protože já jsem vymaxoval v podstatě income hnedka jako první. Takže jak to funguje, netuším.
Ale určitě mám zinkovou výzak, ty zase na druhou smenu, protože... Proč to... mám dvakrát minata ve hře, ty vole, to je chyba. Jsem se ani nevšim. Kdo je kiba? Co, jaký kiba, vole? Kiba je jedna z postava. No, já vím, kdo je kiba, ale... Mně napadlo, že by to bylo vtipný. A jako bylo docela, jako znáš dost Naruta, tak je jako cool, nice. Nice joke, ale... Wow. Já si teď jako nebyl jistý, jestli jsem tě špatně slyšel, nebo to bylo joke, prostě. Are you sure about it? Oh, no, Minato, no. Kushina, Naruto... Aha, Tsunade ještě potřebuju. Hiruzen, Tobiramu, ještě někdo. Pozadka je potřeba, no. Ok, jdeme, najdeme, no. Myslím, ale nevím, jestli tam tolik jednotek dáš, máš ještě, můžeš tam ještě jednu jednotku. Jo, pak, já jako, vím. Pak dát plánku, no. Ty bys chtěl, můžeš tam lepší. V pohodě. Jsem jediný, kdo má lagy? Těžko říct, jak lepší. Jak se to veme? Někdy, já mě to taky něco seká, když začnou ty spely. Vždycky. Spadne někdo teď. Mám... Liberty's World and Johnny Boots. Muchas gracias, pero... Cením. Už jste si dát tuhle vlnou šíru. Zavě je tuhle vlnou nejrychlejší, co si myslím? No já určitě ne. Tak to bylo rychlý, ne? Trochu. To démon, no. No, to bych mal. To trojky, že vymaxuješ. Jak máš tam na zemi docela z itemů, guard? Co jste učil? Nebylo. Máš tam docela dost. A nějaké lepší koukat. Když hodně na itemy, jo. Tyhle, já mám dokonce postavy o někoho, kdo to prodal. Aspoň že tak, ne? Co já vím? Takže... Chci více dřeva, jo? I am here, mortal. Ah, child's play. Ne. To jsem nechtěl, to taky ne. Ten nejvíckrát, co jsem dostal vždycky, je toho bleskovýho Kage, vole. A je? To jsem dostal nejvíckrát. No, nejlepší, když jsem ještě třeba jednou postavu 7x7, to je to úžasný. Myslím třeba ještě. Kolo ze startu. Jo, ne, já to. Jo, kdyby to bylo kakuzu, tak neřeknu, hodíš tam 4 asi spokojený, vole. Máš bych stará do konce hry s penězama, že jo? Ale... Evil is near. Nic jiného asi nechceš. Ještě já ještě nemáš, jenom se dá taky spolu. Ok, já teďka budu tam úplně koukot, ale... Udělat to taktiky kartře, když hraješ ten Great Ninja War, že prostě jeden hráč spamuje čistě hašerami jenom, aby to tankoval prostě. Víš co? Protože těch prvních 10 kol s tím dáš a pak už fadíte spolu, že jo? Takže on čistě tankuje a zbytek jede prostě full dymy. Což jsou jako velice útisné. Yisharado. Our forces are under attack, Hero. Tengai! Do you see something? Tak nějak...
Ano, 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 ano. Čistil jsi si, teda, čistil jsi si. Jsi zpáv Madara. Aj. Tak teď koho se zbavím? Hoď někoho na labičku, že jo, kvůli kombu. Třeba toho. No Conan, tady kombu. Conan si tam nech, to je dobrá. Máš tam Hiruzena, ten je úplně govnu. Máš na hlavu jedna ještě. Že jo, třetí ten. Nevíc. A ještě... A ještě. Ještě Zetsu asi hodím na... Na... No a chci si tam dát toho, víš, v Tobiramu. Tak komata budem... máš. Ještě bych potřeboval tu Tsunade. Takže to se zbavím. Chiyo, Chiyoba, vole, mrtky a bude to dobrý. A tohle je to opty, vole, když máme všichni, vole, goty. No, co by to být, aspoň tak zítře. Ono by to chtělo ideálně full team v gotyru. No. To asi není tak strong, si myslím. Good tier. Myslím, že ty komba takhle jsou jako, že to je lepší. Ale nevím, jako... nevím, že to je gotyr jednotky, nad tím prostě známe jako Itachiho a Madaru. Z něho jsem jako ještě neviděl upřímně. Ale dá se tady koupit přímo jako god tier karta za 20 000, dostaneš prostě god tier toho. No. Ale jdeme toho, no. Madaru. Madaru, pánové. Is near. Child's play. Tak hoši, to snad dáme, no, Madaráka. Koho dáme? Boss, jo, Madara učí. Myslíš, že ne? A dali jste ho vy dva? No, ještě nemůžeš obtížnost dají, takže... Jo, tak dobrý. Takže no, tohle měl bys pryč, už jsme tři, tady máme tolik jednotek, jak padá už. Jak se k němu dostanou, začnou rubat, tak je jak padá. Nedal jsem byl kartce sám, já teď ani nevím. No, ten už tady možná byl sám. Myslím, že jsem možná dal i sám, ty vole. A tak já jsem zkoušel. Víš, damage máme celkem podobný. Takhle teda trochu nižší, ale... S tím se počítá. Hraješ po druhé, takže jako, myslím, že... Úplně v klídečku. Ono hlavně máme klídek. Ty... A tabáček. A čurákček. Tak. Tak každý má rád mezi ústy něco jiného. Tak jo, prostě. No, to byste se mohli zeptat testa. Ale ten už tady mezi náma není. Jako je pravda, že test je takovej, no. A tak vypadá to, že tady bude i Kaguya, pánové, výborně. Tu kurvu musíme, ta kurva bude těžká, no, ale... Petře, bychom mohli dát, co myslíš? Já vám věřím. Co nám? Co ty musíš věřit vám? Ještě hledám jednoho hrdinu, ty jo. Jo, Tsunade. Zatká, hovor. Tsunade... Někdo k nám přišel do hovoru a vůbec nevím, o koho go. Ještě se mi přepíne. A když ještě budu mít Danza, tak... To máš, to nějaký Lucky Troll, nebo tak nějak. Tak já nevím, který to je vždycky. Danzo. Jiru ten sr, to bude to mi sejnk hovnu. I am here, mortal. Já teď mám ještě dvě postavy na desítku, ne, tři postavy na desítku a pak budu kupovat gotyr, normálně si koupím za 20 000 gotyr jednotku. Seru na to. Ty máš jenom tři postavy, jo? Na desítce. Ne, mi zbývají do, jako abych jedal na desítku. Jo. Vlastně to bych nemohl dát, ty vole, nic na desítku.
To si říkal, vole, jak... To by nějaký ultrapunk, vole. Jako, jak mu jsem asi slabý, ty vole, že to musím dávat až... Třeba desetí, ty vole. Je fajn, že nám jsem tady Tomáš hodí, ale musel by se furt připovat odpojovat, ty vole. Možná tě to baví, ale nás úplně ne. Tak, podle mě mu nefunguje mikrofon akorát. Jo. Asi to je jako můj názor, ale nebo prostě je to zmrda, vole, trolí. Cash by, jo. To je možnost druhá. More gold is required. Hey, dobrý den, ty skupiny kokote. Kudák, tam nemůže mluvit, vole, aby nic tam neřekl. Musím, Musím to nějakýho soucitu, ty vole, rozprávají. On si mutnul, on si tě stišil, kráče. On si zauhrazil. Well, I don't give a fuck, I don't know. Začíná to být nějaký, vole, těžší, nebo jako moje jednotky nějak umírají, vole. Prosím tě, tě má všechny živý. Přesně, dvě mi umřeli. No mám tady Madaru, no. Docela festovej. Kolik můžu mít jednotek vlastně? 14 jednotek. No. No, že? Tak můželi mi 4 nebo kolik, nebo 6, nevím. Špěně Saské pojede, ne, Saské je lepší, ale Hiram pojede do piči, nebo jako... Tuhle tu svině pošlu na lavičku. Tak, ty svině pošlu na lavičku. Evil is near. Hidana, koncu. Už mi to dej cunadé do prdele. Cunadé ti to vás do prdele, ty vo. Tu vyroluj za dřevo. My hrajeme... V hlavní budově za tam... Pravo? My hrajeme 40 už prutou volu. A on hrá cunadé. No. A už jsi měl. Fajn, že jsi ještě k tomu jí měl, tyjo. Kam jsi dál, že už ji nemáš? No. Even if I love you, tyjo. Tyjo, mě už se to zdražilo, jo. Na to dřevo. Jako, teďka už, vole, kakuzu úplně postrádá smysl, jo. Ne, pěť se hodí. Tobirama. Senju. Ten mi jako asi chybí. Jestli chceš něco měnit, vole, tak jako za Godtier. Chci koupit 20 tisíc, no. Za 20 tisíc Godtier card. Není, tak jako, já, mě tady chybí do komba třeba jeden. Tak koho chceš, jo? Test. Ale koho? Můžeme ti pomoct, tebo. Koho chceš? Přemýšlím. Aha. Právě to tady hledám. A to jde koupit za těch 20 tisíc, je. Určitě nějaká pay to win feature, že musíš zaplatit, aby ti to odemčil, a pak si můžeš kupovat tady různý vole věci. A ty si prý nekoupím, no, prý si ho musím vyrolovat. Ještě tu zasranou cunade a bude to. Takže ty pořádáš cunade, jo? No. A pak už bych měl mít tak, to další kombo. Tak můžeš ještě pořád měnit za 10 dřeva. Jmenuje se to Hero. Já vím, no to mě už to stojí 15. No a tak chceš cunade, já ti ho koupím, prosím. Na střed, teď, jak končí kolo, tak už tak. Jo.
Jednou jsem klikla, máme tady. Kurvu je to. No jo, no. Tak jo, jdem na midu. Jdeš až umyt 4 litry, se půjdej. Máš tam na zemi. Jemně zadotuj, pěkně hezky. Máš ji tam na zemi. Díky. O, pohoda. For now, I am here, mortal. For my people. Tak za koho ji vyměníme? No. Pro mě tady taky končí. Čekat. Tak jdeme hledat Gotýr, no. To je vlastně hovno, já ještě bylo dělat všechno. Co děláš? Půjdeš za dřevo? No, už, teďka už nemám kam jenom. Jo, no, já už taky půjdu za dřevo, no. Pako, ještě máme tu jedno místo na Gotýr jednotku, no, a chystám. Teoreticky by to šlo, no, ale nevím, jestli se mi chce. Teoreticky mám dvě místa, jakoby. Ne, nevím, co tam dát ještě za kombo už, jakoby. Kdyby mohl teoreticky toho, to bych rámu tam hodit. I am here, mortal. Tak. Já mám to by rámu dvakrát, jo, tak to jsem si nevšiml. To by nám bych ale tak už mám. No. Halo, ke mně? No. Mluvám, mě desi, prostě nefunguje mikrofon a zkouším všechny možné věci. No, to je dobrý. Čiže někomu dneska jebe mikrofon, ty vole, to už je třetí dneska. No. Já nevím, co s tím mám. Nejdřív, nejdřív, chátr si nechal ty, a teď ty. Dobřeš. A tak nějak tuším, že on je další iluze. No, tady vidíš, jak moc ty mikrofony fungujou, vole. Už jsi si kádve promluvil a jenom tomu to zalagoval. Tak. Ok, asi jdeme hrát pro týden. Tak jsem to zase kákl, tak asi jsem to spaliče. Týba, do toho jo, no. To je efektu, týba. Ta hra na to není úplně dělá. Ale nemyslím, mám takový. Nemyslím, že mám tak špatný kombo, mě to zvátý pár. Tak, kartře, vole? Ty to nějak nedáváš? Já. Máš tam... Tu... Ale těch 5KG, těch 5KG by to mělo zvládnout, ne? Tam Carter vyhodil stůl na byto, a to už snad dá, jak vybije tady toho healera pojebaný. Do toho, zecu! Jo, Carter, jsi tam ještě hodil stůl. Tak, go. Kole, ty skipneš, to ti jebe. Cože, jak to? Protože berou 10 HP, Carter, vole, je to... Poslova! Co se to stalo? Dvě kola před koncem, vole, Carter. No. Kvárce, to byla nějaká chyba v univerzu. Takový neštěstí vždycky. Nějaká chyba v univerzu. On zadává úplně v pohodě celou dobu a pak najednou vole prostě. Jo, už vím, co mi chybí. Kušina zase mi chybí. Kvárce, já nevím, jak to tady vidím, za 4 litry, kurva. Tyhle to nedáme, ale si budu to. Mě vůbec tím, která 15 hodin v pohodě. Nemluvte na mě. Nemluvíme. My byste si to nedovolili. Protože já jsem teďka... Ať
neměj nervy, to je v kličku. Aha. Jo. Jsi si zvyklý, že to občas to jako nejde. Přemýšlím, vole, kolik vtátkám stůl, ale víš. Aby se mohl rozbít, jo? Stál moc, no, ty vole, jako. Ty vole, tak nemá to s ním své, Kaguya, finál boss, bych řekl. Vydrž sekundičku. A oni jdou bojovat i ty, co jsou na lavičce? Ne. Ty nemáš na desíce všechno, no to je v prdeli. To byl boj. Skoro. Poslední 10 vteřin, všecko co jde. Nemůžu, vole, nekradu. Nevádzi, já to dáme ve dvou. Nevládzem. Nemůžu. Máme. To dáme. Máš, vole, super Suzano. Jo, no, ty vole. Ale padá hodně, dobrý. Krásu. Že to ta... není, že to je obtížnost číslo 2 a ne 3. On to vlastně, on to je velký rozdíl. Ta padá jak padavka. Neber to pozitivní, dáváme. Jo. Tu kurvu za tebe zhrubem, neboj. Ta je slabá. Jo, tohle pomáhá. prostě seš dvě kola před výhrou a prostě mlouk. Nikdej kola kulo, ty vole. Hej, já jsem v klidu, vole. Vy v životě nebudete, vole, spát s takovýma holkama, s jakýma jsem spal já. Aha, takže... čum. Kartře, čum, dostali jsme JF plus 20 pointů. Aha, a byly to holky kartře? No, byly, no. tak dobrý. Kartře, máme tady nějaký JF pointy. Tady se nechci kupovat tady nějaký úžasný věci, ty. No. Tady si koupíš na mé Cumulade nebo Kakuzu, podle mě na 30 pointů. Co je s Kakuzem? Tak právě teďka si zahrál, vole, poloviční obtížnost, co se hrál se mnou. Ale když se ještě hraje, ne? No, teď by to mělo být do nekonečna. Já právě jako vysvětluju projektovi. Jako dohrál si... Fajn. To už se nám párkrát stalo. Tak to je dobrý, že se vám to stalo, že jste to dohráli. Až mi ukáže, vole, výsledek na God Tieru. Ale mám 40 info pointů, aha, to se ukládá, nice. Teď si můžu koupit kakuzu. A furt je to těžší a těžší, jo, že to pak nedáme, jo, nebo co? Jo, tohle, no, tohle by to mělo chodit do nekonečna, tyhle roboti. Za ně nejsou už ty, jasně, za ně nejsou peníze a ty nemáš to, že dostáváš inkam. To znamená, že už jako věc nejlepší, že jo, moc. Aha, kdo z nás vydrží díl dvou, jo, teď to je. Asi to jaké velmi si dostaneš, no. Co má? No, synce, ta pravá výzva přijde v momentě, kdy tenhle ten mod zapneme na PvP. No, ty mohli jsme na PvPčko, ty vole. Jenomže musíme být minimálně v 4. A to vám jo. Nás to zčekne, chápí, že jak to PvP. My to bereme v potaz, máš originál. Jo. Sounds real. Jak jsem s váma hrál, ne? Já vím, kdo seš. Říkej nám... Ty vole, Lucky. Tak ano, když nám řekneš Nick, tak ano, my víme, ale když nám řekneš Nick, tak fakt nevíme. Ano. Jako, podle hlasu se zná asi tak třeba 15 lidí, ty nejsou. Co 15, vole, já 4 lidi, já jsem rád. To je satana karta, asi nechrá, vole. Bože, a zatýká, toho pozná každý. Tím to asi. Jsem zařídil já. Jak se hraje lolko, tyvo. To fakt nemělo chybu, jako to můžeš normálně vypadat jak chyb, tyvo. Je, já to měl zabitý, možná dřív než ty. Já jsem poznal tyhle kámoše, který... On neměl vůbec žádnou vadu řeči. No. Já jsem mu, vole, řekl...
spread. Ne, to už jsem vám říkal, tělo. Neboli jsi kolektor. Že jsem mu řekl, on týpek bylo o Supermanovi. Hej, sedí takhle chlápek na baru. Pasta, tohle úplně veškerý sortiment, tohle, co tam ten barman má. Je prostě jedno přes druhý, ty vole, prostě chlastačka. A tady kolem je ta ženská. Říká, hele, pane, jako já vím, že mi z toho vůbec nic není, ale vy vlastně pijete, já bych chtěla vidět, jako proč to děláte. A ten chlapík říká, ale máte pravdu. Vůbec nic vám do toho není. Ale že se mě tak ptáte, tak já vám to teda řeknu. A když takhle piju, tak jsem nesmrtelný. A ženská říká, no, to určitě je tyhle. Ty jsi nažeraný, ty vole, že tady skoro padá ze židle. Vůbec říká takovýhle pičoviny a chlapy říká, hej, tak já ti to ukážu. Vyleze na barák, ty vole, skočí vole z baráku. Nic, stoupne. Rozbijeme se, skočí pod vlak, vlak si vykolejí, chlápek si stoupne, chlápek vole se rozběhne, skočí vole do řeky, je tam asi 15 minut, vylezové, říkám, já když piju, tak si nesmrtelný. Ta ženská říká, tyhle, fakt to funguje, ale nesmrtelný. Já s ním jdu pít, tak ona začne vůbec chlastat úplně to stejný vůbec, co chlastá vůbec celou dobu ten týpek. A říká, teďka když padá ze židle, tak už to můžeš si vyzkoušet. A vyleze na ten stejný barák, vole, poprvé ten chlápek skákal. A skočí a na místě se zabije. Chlápek, vole, prostě pokrčí ramenama, ty vole, slaze. Jde si sednou na bar a barman se na něj podívá a říká, hej, Superman, jsi se to zná, píča, když chlastáš. Jako, byl by vtip. To je dobrý. Ale už si mohl o tebe jednou slyšel a i tak je to furt je to dobrý. Každopádně se mějte, asi nemá smysl to hrát do nekonečna. Je to furt stejný. Jsou věci, které umím vyprávět.